Cena té Svíhat byla odstartována. Byla tam Vendula. Nejlépe odstartovali Fabrianosem a dále Krajsl Rak úplně zvnějšku mezi nimi Dalida. Dále na Pavidete Adam Srvic. Na vítěz startu ztratila koní, která měla problémy u příslušeků svalu. Koně poprvé proběhly prostorem cíle, mají před sebou celý okruh, tedy v tuto chvíli zhruba 1300 metrů a na první pozici Fabriana Sert Krajstelenák, na druhé místě Slava, na třetí potom Adam Srip, tam se bude Dalida, Jiničev a Lazár, Žema Poráš, Odet a na poslední pozici Kov, tedy na protilehlé rovince, zavedli Fabriana Sert a v tuto chvíli vnitřní první stopou Kibany ETS na první místo dostává Eden Srvik. Eden Srvik, Fabriana Srt a Dalida z Měšku Lazá. Tam i Minčir a Krajštorák. Tam se na to hodně vyrovnalo zhruba na třetím až šestém místě. Na sebe Ode. A Šem a Poráč s tupem koní. Koně závěli Šemovou třetího rovinou na první pozici Eden Srvik. Na druhém místě Fabriana Srt, třetí Lazá. Pravděpodobně v tomto pořadí následně zatočíme prostor u cílové rovinky na bariéře Eden Srip a vnější Fabiana Srp. V cílové rovince Eden Srip, Fabiana Srp, Minčir, Dalida, vnější Pes, Lazard, také zhruba ve Srpo, následně Krajkorak úplně vnější. Kde se jim zavodí Černo Koráče, pomalu, velký právě na vedoucího koně a třetí Lazár, dále Fabriana Srp, Krajsl, Rak, Odet, Dalida a dvojice Šema, Poráš a Koní. Zároveň kun číslo 8 Eden Srip je neoficiálním vítězem dnešního druhého dostihu ceny stáje Three Hearts. Je to třetá hnědka ze stáje Tlukatur po tréninku Zdeňka Mimry. Sedle s žokejem Jiřinou Andrésovou. Na druhém místě neoficiálně kun číslo 1 Minčir, třetí kun číslo 3 Lazár, čtvrtý kun číslo 4 Fabriana Srt a pátý kun číslo 6 Krajsl Rak. To je neoficiální pořadí, které samozřejmě potvrdí dostihová komise až v okamžiku odvážení všech jezdců, respektive všech umístěných jezdců a jezdce na šestém místě.